Den sportovní unie Chebska. Cyklostezka spojí region se Saskem. Kosákem roku je Barbora Krákorová. Osobností roku 2011 je autor odborných publikací Jan Rund. Sportovní unie Chebska připravila v minulém týdnu celodenní akci korunovanou vyhlášením nejúspěšnějšího sportovce roku 2011. V dopoledních hodinách se uskutečnil zápas ve sportovní hale Lokomotivy. Proti sobě nastoupili bývalí sportovci a činní politici z regionu. Nemůžu říct, že všichni byli fotbaloví, ale musím ocenit jednu věc, že všichni hráli s naprosto otevřeným srdcem a dali do toho všechno, prostě dali do toho srdce, hráli poctivě. Myslím si, že tam nebyl ani žádný takový nějaký unfair zákrok a po zápase jsme všichni podali ruce a bylo to v pořádku. V odpoledních hodinách došlo k setkání v obřadní síni města. Starosta Pavel Vanoušek přivítal hosty z řad zástupců měst, sportovců nebo osobností, které přijeli předat ceny oceněným při slavnostním galavečeru. Měli jsme tu řadu významných hostů, ale můžu říct bez nadsázky, že takové shromáždění významných osobností, všeobecně známých a známých, tak tu schází dneska. Ze známých tváří se účastnili bývalý mistr světa v hokeji Augustin Bubník nebo fotbalista Antonín Panenka. Ve svém úvodním slově starosta města připomněl podporu sportu. V posledních letech byl vybudován v Chebu tenisový, minigolfový nebo lukostřelecký areál. Město přispělo také na umělý trávník místnímu fotbalovému klubu. Starosta informoval o chystaném projektu revitalizace levého břehu Ohře, kde budou rozvíjeny volnočasové a sportovní aktivity. Pro letošní rok město vyčlenilo na činnost klubů 5 milionů korun a dalších 10 milionů půjde do stadionu nebo bazénu. A já si myslím, že hlavně peníze, které jdou z určitého sportovních utkání, z určitých heren, které jdou dneska do všelijakých sázkových kanceláří, ty by měly odezdávat ty největší peníze klubům a sportu, protože je to sport taky. No ale bohužel. Pan Bubník sleduje stále svůj nejoblíbenější hokej. Já jsem hokejista celý život, takže zase fandím hokeji a včera jsem byl v Plzni a věřím tomu, že uvidím další krásný utkání, že pojedu také na mistrovství světa do Finska, protože Finové mě mají pořád rádi, pořád jsem jejich nejstarší trenér, který to tam začal v tom roce 67, 68, 69, takže já si myslím, že ta úroveň teď ta poslední úroveň těch zápasů je vynikající. Ty předtím, to je flákaná. Významným krokem pro financování sportu může být vstup města Chebu do svazu měst a obcí, o kterém se rozhodne na březnovém zasedání zastupitelstva města. Může mu to pomoci získat peníze na podporu sportu. Je potřeba říci, že města jsou vlastně největším investorem a podporovatelem sportu. Veškeří sponzoři se koncentrují do Prahy, ale na té regionální úrovni těch podporovatelů je velmi málo, čili máme zdokladováno, že právě obce a města na těch ten sport stojí. Připravuje se podpora ze strukturálních a kohezních fondů pro roky 2014 až 2020. Z nich je možné část prostředků věnovat na rozvoj sportovišť a zázemí prostřednictvím tzv. Integrovaných programů rozvoje měst. Tyto programy a ty podmínky pro ně se nyní formují a CHEP bude u formování těch podmínek, čili bude se moci daleko lépe připravit potom na ty projekty a požádat přes ROPy nebo sektorové operační programy o tyto prostředky. Další výhodou bude legislativní poradenství ze strany Svazu měst a obcí. Den sportovní unie Chebska byl zakončen v kulturním centru Svobody a vyhlášením nejúspěšnějších sportovců regionu za loňský rok. Na radnici v Kinčperku nad Ohří se ve čtvrtek 15. března odehrála malá slavnost. Stalo se tak u příležitosti 70. narozenin Oldřicha Wolfa. Tento vitální muž, vynikající stolní tenista, stále reprezentuje své město v krajských soutěžích. Zakládající člen místního TJ Slavoje se přistěhoval v roce 1945 a byl dosud třikrát mistr republiky. Ještě v 54 letech hrál první ligu. Při gratulaci od kolegů bylo panu Wolfovi předáno osobní přání bývalého dvojnásobného mistra Evropy Vlada Mika. Za město Kinčperk poblahopřál oslavenci starosta města Tomáš Svoboda. Pane Wolf, já bych chtěl za
město Kinšperk, za jméno starosty a hlavně za celé město a hlavně za tělovýchovu, kde jsem také členem, vám popřál hodně zdraví, hodně štěstí. V současné době má oddíl stolního tenisu v Kinšperku v přípravce 15 dětí a buduje si širokou základnu. K tomu mají živý důkaz o tom, že aktivně lze provozovat stolní tenis i v pokročilém věku. Město Aš se podílí na přeshraničním projektu cyklostezky spojující Ašsko se Saskem. Přípravy zabraly několik let a spojení má přinést prospěch oběma stranám. Lead partnerem je okres Falklandkreis. Tam se jedná o vybudování cyklostezky ze státní hranice přes Bad Elster do Olešnice. A na české straně je partnerem město Aš. Tam budeme stavět cyklostezku z Doubravy na státní hranici. Komunikace v délce 1 km 200 metrů povede na českém území lesním porostem. Na německé straně bude měřit současně zahájený úsek okolo 20 km. Tam naváže na cyklostezku směrem na Plavno. A na té české straně rádi bychom propojili vlastně Aš s Doubravou, a potom ještě napojení vlastně této cyklostezky podél Halštrova na cyklostezku nově budovanou, která bude letos otevřena, a to cyklostezka Wunsiedelselb Aš, to je na tu bavorskou stranu. Proběhlo výběrové řízení, při kterém byl vybrán dodavatel stavby. Na té české straně by mělo dojít k zahájení výstavby někdy koncem měsíce dubna a hotovo by mělo být do konce října letošního roku. Na té saské části tam ta doba bude samozřejmě delší, protože těch kilometrů mají daleko víc. Financování je z 85% z fondů Evropské unie, 5% ze státního rozpočtu a 10% dá město Aš. Aští si slibují od spojení větší návštěvnost z německé strany. Lákadlem je propojení lázeňských měst Bad Brambach a Bad Elster. Město Cheb jako jediný zájemce uspělo při koupi pozemku a budovy na chebském letišti v Horních Dvorech. Udělalo tak jeden z důležitých kroků k deklarovanému rozvoji místního letiště, které je vedeno jako veřejné vnitrostátní. Pozemek o rozloze okolo 3,5 hektaru spolu s jedinou zděnou budovou v areálu koupilo za 260 tisíc korun. V budově řízení letového provozu se nacházejí dvě místnosti. Jedna je pro piloty a druhá pro obsluhu. Zde jsou k vidění nejrůznější mapy, včetně těch podrobných okolí chebského letiště s nákresy oblouků. Dokumentace, internetové a rádiové spojení je standardním vybavením. Nechybí identifikace letiště nebo hodiny s mezinárodním časem. Na střeše budovy je meteozařízení. To umožňuje sledování směru a síly větru nebo vývoj tlaku, který je velmi důležitý. Pro kontrolu slouží webová kamera. Letiště v Chebu provozuje Aeroklub Karlovy Vary. Správcem je chebský Ultralight Klub. Dalšími kroky bude vyřešení situace s betonovou dráhou, která nyní přechází z Ministerstva obrany na Ministerstvo dopravy, infrastruktura letiště nebo oprava příjezdové komunikace. Pěveckou soutěž Kosák roku uspořádala letos již po desáté základní škola ve Františkových Lázních. Poprvé se 30 dětí představily rodičům a spolužákům v nové aule školy. Prvňáčci soutěžili v samostatné kategorii a ti starší byli rozděleni do dalších 4 podle věku. V porotě zasedli zástupci města, učitelka hudební výchovy i bývalí žáci, kteří zkoušejí štěstí v pěveckých soutěžích. Pořadatelem akce bylo občanské sdružení ProZŠ. Absolutní vítězkou se stala žákyně 9. A Barbora Krákorová. Podle slov ředitelky Jiřiny Fajfrové ale šlo především o zábavu a soutěživost, kdy výsledek není nejdůležitější. Žáci 8. a 9. třídy nacvičili společný zpěv známé písně a návštěvníkům se představilo takzvané korporátní bubnování. Letošní ročník tradičního vyhlašování osobností roku se uskutečnil v Sokolově v úterý 20. března. Nabité divadlo v Hornickém domě zažilo příjemný večer, který přinesl některé změny. Tou nejvýraznější byla redukce kategorií. Každý z nominovaných tak musel prokázat v loňském roce výjimečný výkon, aby se dostal mezi 3, ze kterých se vybral vítěz. Zahájení obstarala taneční skupina Mirákl. Z obřích písmen během tance sestavovali členové různá slova, hráli si s nimi a na konci dali vzniknout nápisu Osobnost.
Moderátorem večera byl Petr Čimpera. Každý z vítězů obdržel pamětní medaili a list a podepsal se do kroniky města. Další změnou v programu bylo promítání medailonků prvních 4 osobností města za roky 2004 až 2007. Tyto zhruba 5-minutové dokumenty vyrobilo naše televizní studio. Ocenění sportovcům předával místostarosta Karel Jakobec, který je známý svým aktivním přístupem ke sportu. Na prvním místě v kategorii sport, mládež, jednotlivci i družstva do 20 let se umístila Jana Lorenzová, reprezentantka České republiky ve střelbě ze vzduchové pistole. V sportovní kategorii dospělých se po dlouhé hegemonii běžkyně Ivany Sekyrové dostal na první místo mistr České republiky v silniční cyklistice veteránů Ludvík Killinger. Loňský rok byl pro něj velmi úspěšný, stal se mistrem Evropy Masters a přivezl stříbrnou medaili z mistrovství světa v Rakousku. V kategorii cvičitelé a trenéři si ocenění odnesl loňský dvojnásobný mistr světa v karate Jiří Jirásek. Kulturní kategorie předával ředitel Městského domu kultury a zastupitel města Jan Picka. První místo v kategorii kultura, jednotlivec či kolektiv zviditelnění města neputovalo příliš daleko. Osobně si je převzali mistři světa v showdance taneční skupina Mirákl pod vedením Andreji Burešové, která svými vstupy během večera sklízela zasloužený potlesk. Realizace významné akce v Sokolově byla další kategorie v oblasti kultury. Na prvním místě se umístil taneční orchestr Sokrat, slavící letos 50 let existence. Cenu převzal kapelník Petr Pfeiffer, který slíbil, že kapela bude pokračovat a poděkoval svým kolegům. Kategorie školství předával místostarosta města a senátor Pavel Čáslava. Vítězkou kategorie výrazná osobnost byla Petra Šišková, první držitelka ocenění Zlatý Ámos o nejoblíbenějšího pedagoga v republice. Byl to historicky první titul pro region a navíc korunovaný vítězstvím i od dětské poroty jako Dětský Ámos. Mezi žáky a studenty se umístila na prvním místě Inka Dvořáková, vítězka celostátní fotografické soutěže. Ta ve svém projevu připomněla význam dobrovolnictví pro celou společnost, nejen pro ty, kteří potřebují pomoci. Poté zahrál skladbu Sergeje Rachmaninova jeden z nominovaných žáků, Filip Čermák. Pak už přišlo na řadu očekávané vyhlášení hlavní ceny. Tu předával starosta města Zdeněk Berka. Nejprve však poděkoval všem nominovaným za jejich činnost. Osobností roku za rok 2011 se stává inženýr Jan Rund. Po gratulaci se autor odborných publikací o architektuře Jan Rund, který se specializuje na sokolovské stavby a vydal již několik knih, k ocenění vyjádřil. Jsem velice potěšen, že se mi dostalo té cti zařadit se mezi osobnosti města, zvlášť když jste mohli shlédnout medailonky tak významných lidí, kteří tady v Sokolově žijí. Jak bylo řečeno, já v Sokolově žiji už od roku 1947 a shodou okolností náš první byt byl zde v Hornickém domě a jako dítě jsem v těchto prostorách prožil mnoho hezkých chvil, protože tady dřív bylo kino, to bylo něco pro nás, pro děti. Poté poděkoval všem, kteří mu při práci byli nápomocni a jmenoval kolegu Tillera, který byl jedním z nominovaných, a své rodině. Vítěz také přebral sošku se symbolickým sokolem, který je ve znaku města.